Diablo 2 Resurrected vám umožní nahrát si do hry data svých původních postav. Zapomeňte na staré disky s bitcoiny a začněte hledat, kamže jste si to zálohovali svoje heroje. Valve oznámilo, že přerušuje práce na předělávce karetní hry Artifact a slibuje dát starou i rozpracovanou verzi zdarma. Snad komunita opět jednou dokončí, co správci parovodních trubek začali. Mobilní verze hry Genshin Impact vydělala za 5 měsíců od svého vydání 874 milionů dolarů. A pak, že krást cizí nápady se nevyplácí. Valheim hlásí 5 milionů prodaných kopií a 15 000 let v odehraných hodinách. Co bude, až tahle hra skutečně vyjde? Na Steamu nastane Ragnarok, či co? Německo se chystá zatnout tipec lootboxů. Jak? Na každou hru, která je bude obsahovat, dá varovnou nálepku a manažeři EA z toho sletěli ze židlí. Smíchy. It Takes Two má nový trailer. Trčíte doma s partnerem a začínáte trpět ponorkou? Tahle partnerská poradna vám pomůže. No a nebo si po ní budete balet kufry, to záleží na tom, jak moc to budete vorat. Hogwarts Legacy přišlo o hlavního designéra. Prý se kdysi na svém YouTube kanálu nepěkně vyjadřoval o věcech, o kterých neměl. A jaké z toho plyne ponaučení? Že by měli Warneri přestat řešit ptákoviny a konečně nám poslat náš přijímací dopis do Bradavic. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.